Již po čtvrté se v sobotu 28. listopadu za asistence obyvatel Mokrá Horákov rozsvítil vánoční stromeček na prostranství před restaurací u Zbojníka. 3, 2, 1, teď! Ano, úžasné, povedlo se, nádherný stromeček v Mokré Horákově. Neobvyklý počet návštěvníků povzbuzoval malé i větší zpěváky a recitátory k velkým výkonům. Právě hráli komedy o tom, jak si jezdí zí. Kopci z bílých obláčků mají dlouhou klouzačku. Klouzali se po obloze, po dvou i po jedné noze. Část slavnostní akce vyplnili písně z pohádek a muzikálů v podání Žaček zpěvačky Magdy Vítkové. Novinkou letošního rozsvěcování byl stan a osvětlení, které vytvořilo nádhernou adventní atmosféru. Dík patří škole, školce, obci i hasičům. Ti se společně s pracovní skupinou postarali o stánky, ve kterých se hojně prodávalo adventní zboží. Vraťme se ještě k akcím letošního podzimu. Učitelky mateřské školky Mokré společně s rodiči uspořádali slavnostní rozloučení s podzimem. Stoly se prohýbaly pod tíhou dobrot a sladkostí a součástí večera byl i krátký program v podobě básniček a písniček na téma podzim. Po rautu se děti pod vedením pedagogů prošly s lampiony Mokrou. Práce na přírodní zahradě v mateřské škole Mokrá Horákov pokračují celý podzim i začátek zimy. Tento zajímavý projekt vychází z faktů, že dnes děti tráví organizovaně mnoho času ve školkách a různých centrech volného času. Chybí jim však volný prostor pro hru a jednání na vlastní zodpovědnost. Přírodní zahrady tak mají pozitivní vliv na sociální chování, kreativitu a celkovou osobnost dětí. Proto je severní část zahrady koncipovaná jako aktivní dětský svět, kde lze rozvíjet fantazii, kreativitu i pohyblivost. Dominantou zahrady přitom budou 4 kruhová pískoviště. V zahradě bude umístěný i kompostér na bioodpad, ohniště s posezením, týpí i dřevěné skulptury želvy a záhon s ovocnými druhy rostlin. Náklady na vybudování zahrady jsou 3,3 miliony korun. Obec se podílí 330 tisíci korunami. A pojďme ke kulturním akcím. V pátek 27. listopadu si milovníci operety přišli na své v kulturním domě Horákov. Komorní hudební divadlo Brno sem zavítalo s Kavárnou zlomených srdcí. Kavárna zlomených srdcí.
představení jsme vyspovídali hlavní protagonisty Radima Sasínka a Věru Zástěrovou. Jak dlouho vzniká takové představení? Jak dlouho nosíte v hlavě a potom jak dlouho vlastně vzniká vůbec? No, já se přiznám, že nejméně rok jsem to psala a vymýšlela. A pak teda, protože vlastně my nemáme žádné pomocníky a od A do Z si to musíme udělat sami, tak to trvalo dalšího minimálně půl roku. No. Vy jste autor textu a vůbec toho nápadu. A vy? Já to dávám všechno dohromady. Že je to půl na půl, nedá se přesně říct, co kdo dělá. Ne, já dělám tu organizační stránku a... Co dělám ještě? No zání, je to principál, takže musí vlastně veškerý management mít jakoby na svém triku. Zháním rekvizity, zařizu scénu, natírám stolky. Tohle, tohle ne, což jsem, co? Panouku, tak ty jsi v zákusí obtěžoval. Co to děláte? Jste mě, já vás, jste mě, zblásil jste se! Vy jste oba dva, že jo, v branži dlouhá léta, taková trošku otázka, mění se nějak obecenstvo, kdybyste srovnali, na co reagovali třeba diváci před 15 lety a dnes? Ne, obecenstvo se nemění. Mm-hmm. Každý žánr má svoje obecenstvo, to dorůstá a ten, kdo poslouchal dřív rok, tak si třeba po 20-30 letech poslechne i ty naše operetní písničky, takže Já myslím, že obecenstvo, já nevidím obecenstvo. Mě třeba dneska žádný... překvapilo, že tady byl hoch, kterému je tak 21 a říkal, že se mu to strašně líbilo. Všichni k nám! Na velký vlád! Dnešní půlnocí, teď se tu začíná, pánové dámy, jen vejděte se. Teď právě nastala ta správná hodina, trouhala přání, to splní se všem. Kterou scénu vy hrajete nejradši? Nebo možná dneska, co bylo takové, jako třeba co bylo jiné, než oproti jiným představením? Já nemám žádnou scénu, kterou bych hrál úplně nejradši. Mně se to hraje celý dobře. My jsme hlavně chtěli zjistit, jak to funguje, protože nemáme žádnou odezvu. Máme sice poradce na pohyb a takové režijní supervize, ale v celku to připravujeme sami, by se dalo říct. Takže dneska to byla premiéra zase? Ano, dneska to byla úplná premiéra. Dneska to byla úplná premiéra. Takže... Třetí premiéra v tomhle divadle a v téhle obci. Jako každý rok se slavil v obci Mikuláš. Přišel nikým neohlášen, zazvonil a povídal, že by se rád podíval. Nikdy nebyl v naší školce, kde se líbí každé holce. I každému klukovi, Vítkovi i Kubovi. Mikuláši, přihneš k nám, písničku ti zaspívám. Přines prosím trochu dobrot, můžeš je dát třeba dobot. V mateřské škole v Mokré se v roli Mikuláše a jeho pomocníků představili žáci základní školy. No, budeš hodný, jinak by bychom se tím museli odnést čertem. Budeš hodný, slibuješ? Byl jsi hodný? Určitě. Nelži. Každé dítě bylo obdarováno dárkem. I v mateřské škole v Horákově si děti přichystali básničky a také dostali dárek. Kukaško, už nekukej, má panenko, neplakej. Krásně zpíváte. Děkuji, děkuji. Takže máme další. I nejstarší obyvatelé z domu pečovatelské služby si užili Mikuláše. Ten přišel s mnoha čerty i několika anděli, kteří také všem přítomným rozdali dárky. Se
pátek 4. prosince hostil Dům kultury Salonní orchestr Městského divadla Brno. Rád bych v tomto případě na pár otázek pozval na jeviště pana starostu Alžiry Šánka, aby přišel za mnou. Rád bych ho tady trošku zpovídal. Pane starosto, máte to tady opravdu čím dál tím hezčí. Já jsem jezdil od malička, ale nikdy jsem si to nepamatoval. Ale to jenom proto, že jsem byl opravdu malý a vždycky mi se vozili na bazén. A opravdu jsem přicházel, tak jsem si velmi všiml toho vánočního stromečku. Takovýhle v Brně nemám. Oblíbené muzikálové a operetní melodie vyloudily většinou na tvářích posluchačů pohodu a dobrou náladu. S orchestrem si zaspívala i Martina Severová a Magda Vítková. Tradiční průvod Světélek alias Lampionu má dlouholetou tradici. I v úterý 22. prosince se před fotbalovým hřištěm sešli dospělí i děti ke společnému průvodu Horákovem. Pravidelnou zastávkou se stala kaplička, kde byl připraven kulturní program. Večer štědrého dne se u kapličky v Mokré zrodil živý betlém. Návštěvníci si tak připomněli klasické výjevy z Bible. Byl přítomen jak Josef, tak panenka Marie i malý Ježíšek. Z
zpestřením štědrovečerního večera je v Mokré Horákov speciální cesta trubačů. Již několik desítek let muzikanti hrají pro potěšení a štědrovečerní pohodu a dotváří tak atmosféru slavnostního večera. Vysíláme poslední videožurnál roku 2015, ve kterém nesmí chybět starosta obce Mokrá Horákov, Aleš Ryšánek. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, konec roku vždy svádí k bilancování, možná bychom si to mohli dovolit i my. Zkusme krátce se zamyslet nad tím, co všechno se udělalo v obci v roce 2015. Tak jak všichni doufám vidí, tak se udělalo spousta staveb, když začnu tou stavbou, která je nejvíce vidět, to je ta stabilizace skalní stěny, o tom jsme už mluvili minule. Podařilo se nám udělat chodník kolem zdravotního střediska, včetně parkoviště, včetně bezpečného vstupu pro děti, to je ten hrb, který je nejdříve byl tak nepopulární. Já jsem přesvědčen o tom, že to zbezpečnilo vstup pro naše děti do základní školy Mokrá. Těch staveb, když si teďka ještě uvědomím, tak samozřejmě nám se podařilo před 14 dny přebrat takové stání u obecního úřadu, včetně bezbariérového vstupu do stavebního úřadu, a to, co občané třeba tak nevidí, tak jsou tam už umístěny nové tabule na nové úřední desky stavebního úřadu, což nám stále chybělo. Ještě si myslím, jak to tak sleduji, se dělal i plot kolem sportovního hřiště, nebo tam vlastně budou i nějaké další investice, nebo dotace tam je také? Tam je to bez dotace, to se dělalo z našich finančních prostředků, udělalo se tam vlastně operná zeď, včetně nového oplocení, a to rozšířené stání bude sloužit jako parkoviště pro návštěvníky, bych řekl, jakýchkoliv sportovních zápasů na hřišti, a bude to sloužit i jako začátek nového schodiště od Horákovského hřiště směrem na Pulány. My jsme již zadali projektovou dokumentaci na vybudování tohoto hřiště a na posledním jednání zastupitelstva jsme dokonce již vykoupili pozemek, protože nejsou tam jenom obecní pozemky, vykoupili jsme pozemek, aby jsme tenhle ten chodník nebo tohleto schodiště směrem k bývalé vojenské bytovce mohli vybudovat. Myslím si, že to výrazně zkrátí cestu, bych řekl, všem občanům, co bydlí ve vrchní části Horákova. Když tak projíždím i okolními obcemi, tak si nemohu nevšimnout, že je tady naprosto skvělé značení, máte tady nové značky na křižovatkách a podobně. To jsem také se snažil v minulém videožurnálu trošku okomentovat. Jednalo se o to, že se tady během prázdnin obrovsky zvýšil provoz, takže my jsme nějakým způsobem reagovali, snažili jsme se nově vyznačit křižovatky. Samozřejmě, když tady byla ta firma, tak byly zpracovány projekty i na nové, na značení parkovacích stání, protože občané pochopili, že když je to vyznačeno, že se tam vejde více vozidel a zkvalitní to parkovací možnosti v obci. Už jsme o tom mluvili, ale myslím si, že rok 2015 byl velmi úspěšný pro vás, co se týká investic a dotací. Jak je to možné? Podařilo se vám takým způsobem, nějakým způsobem motivovat všechny lidi v zastupitelstvu, případně i vaše místostarosty, že to všechno funguje? Určitě, myslím si, že jak zastupitelstvo, tak rada pracovali velice konstruktivně, nebyly tady vážnější střety. Myslím si, že pokud jsme se o něčem dohadovali, tak to bylo jenom věcí názoru, ale většinově zastupitelstvo podporovalo veškeré budování těchto staveb v obci. Možná, že lidé si třeba i neuvědomí, že to je veliké plus pro obec, když je stabilní zastupitelstvo. Čteme téměř každý den, jak se zastupitelstva, vedení obce, jak se rozpadají z různých důvodů. Na Jižní Moravě to bylo několik měst, v poslední době byl to Hodonín, nebylo to, byly to další města. Takže možná by bylo potřeba ještě zdůraznit, že lidé by se měli velice vážit. Vlastně zvolili si dobré vedení obce, které není v nějakých rozbrojích a nemá problémy. Já si myslím, že nejde jenom o vedení obce. Já bych chtěl poděkovat všem zastupitelům za letošní rok, za dobře odvedenou práci, takže opravdu to zastupitelstvo občané si myslím, že dobře vybrali, a svědčí to o tom, že tady nejsou vážnější střety. Tak přece jenom ještě zakončíme tohleto naše povídání takovým přáním, nebo co byste rád vzkázal občanům Mokrého Horákova?
tak samozřejmě, protože se blíží vánoční svátky, tak všem klid a mír v duši a na srdci a všichni, aby jsme si užili ty vánoční svátky a samozřejmě do nového roku hodně zdraví a aby jsme se za rok třeba tady potkali všichni ve zdraví. Děkuji mnohokrát, pane starosto. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou.